Dopolední M-Rádio za chvíli bude vstupovat do své poslední hodinky, a kterou přenecháme naší Alex už. A tím pádem já se s tebou, Honzíku, už rozloučím. Ne. Jo, vlastně Jendo, promiň. V pohodě, Anička. Ale bylo mi s tebou... Nedá pokoj. Bylo mi s tebou krásně. Mě s tebou taky ten čas utekl, asi to tady říká každý, strašně rychle. Já jsem se tady fakt bavil. A možná máte nějaký konkurs na moderátory? Čeče, máme. No, tak děláš si srandu, ale máme. Tak já se nedělám srandu, já se půjdu asi přihlásit. Ty chceš být tady s náma, protože se ti tady líbí, viď? Jo, přesně tak. Taková příjemná rodinka. No, my to máme tady takový hodně rodinný a jsme takový maminky s Alčou, spíš našich oveček. No. Maminky, no tak já bych dělal takovýho... Je tatínka. Třeba. Přátelé, když budete chtít... záznam z dnešního rozhovoru, kde se dozvíte mimo jiné, co všechno Jenda natáčel, teda jenom takový jako hrubý výseč, pak taky, jak se stát modelem, co Honzík a holky, tady jsem u toho moc potřebovala, promiň, a vůbec tak nějak všechno, o čem jsme se tady bavili, tak to za chvíli určitě najdete na našem YouTube kanálu, kde to bude v sekci zajímavý hosté. No a Jeníku, chceš ještě někoho pozdravit? Někomu poděkovat třeba tak počkej, za tu tak šanci? Já tady mám asi 15 přátel na Facebooku, takže já postupně... Já budeme ještě podle abecedy. Ne, to by bylo nadlouho a zase ty, co bych vynechal, bych asi jako třeba nějakým způsobem jim způsobil nějaký smutek, zármutek. Píš mi, řekni, kde tě najdou lidi, pokud se o tobě budou chtít něco dozvědět. Hele, tak určitě na Facebooku jsem tam svým jménem. Mám jako tam, Jan Havlovic. Jako Jan Havlovic, ne Honza, ale Jan Havlovic. Mám tam i oficiální stránku Jan Havlovic oficiál. Zatím mám webovky janhavlovic.webno.cz, ale už jsem si koupil doménu prostě janhavlovic.cz, ale ještě to nemám hotový, takže během několika dnů, týdnů prostě webovka už bude fungovat. Budou i webovky? Jo, pak samozřejmě na několika videích, asi na YouTube. A pak taky ještě strýček Google a teta Wiki. A strýta Google a teta Wiki, no. Ale musím teda jako takovou vsásku nebo takový slib pozdravit Lidku Sojkovou. Doufám, že teď puká pukáním, jak to mám říct. Pukne rudáním. Pukne rudnutím. Takže super, pozdrav vyřízen. Já ti teda ještě jednou děkuju za návštěvu tady u nás. Jsem ráda, že se ti tady líbilo a myslím, že když se ti tady tak moc líbilo, takže se určitě tady nevidíme naposledy, veď? No, já... Když budeš mít něco novýho, tak zase přijdeš. Ne. Ale jako Lousku. Jakože počkej, takhle, jakože... Až budeš mít nějaký nový projekt. Jasný, jakože, že ne, prostě neřeknu ani, že musím přijít, rozumíš mi, takže přijdu. Jo, tak tohle je vyšší dívčí, vrcholná logika. Ne, já moc děkuju, doufám, že posluchači se aspoň bavili, zasmáli se. Já myslím, že určitě. Jo, my jsme se smáli furt. No, my jsme tady vytlemený pořád. Přátelé, mějte se krásně, skládejte básně a v poslední hodince dopoledního M-rádia už vás provede naše Alex. Čau. Pa.